Byla to náhoda, možná osud a rychlá, rychlá, záležitost, protože s polštinou jsem se dostal do kontaktu na základní a na střední škole, řekl bych téměř sporadicky. Dopisoval jsem si s kamarádem s Byškem Novakem z Krakova, takže jsme si psali já jemu česky, on mě polsky, něco jsme samozřejmě pochopili, něco méně. Ze školy jsem věděl, co si o polských, polských dějinách, samozřejmě o dělení Polska. A protože mě zajímala historie, tak jsem chodil tady v rámci mm, Třeboňského archivu do historického kroužku k erudovaným e, pracovníkům archivu. E, napadlo mě, že budu studovat historii, archeologii pomocné historické vědy a nakonec se to vyvrbilo tak, že jsem po maturitě z latiny, což byla trošku exotická záležitost na gymnáziu v roce 73, byl jsem sám, tak jsem se rozhodl na poslední chvíli v tom roce 73, když jsem posílal přihlášku k přijímačkám pro češtinu, tedy bohemistiku, a latinu. Jel jsem k přijímačkám, později jsem zjistil, že čeština byla dobrá, dokonce velmi dobrá. Latina, reál je taky dobré, ale gramatika, tam to nevyšlo. No tak jsme, jsem si říkal, co budu dělat. Zatím jsem to neřešil, jeli jsme s kamarády na Čundr na Lipno, na Šumavu a z domova přišla teda tahle informace, že to, vyšlo čas, že to nevyšlo v zásadě, ale ne úplně, protože byla nabídka, jestli bych nechtěl studovat a připravovat se na přijímačky doplňkové z polonistiky. Měl jsem na to deset dní, tak jsem dočetl nějaké knížky, měl jsem načtenost dětské literatury, hodně, Arkadio Fidlera e, a další, třeba chemické příběhy Sherlocka Holmesa, Václava Golemboviče. Dětskou knihovnu jsem prostudoval, včetně polských titulů přeložených do češtiny, takže to mi potíže nedělalo. <hým> Historie taky ne, v kostce. Pouze byl problém porovnat systémy jazykové e, polský a český. Jediná publikace, která k tomu byla, tak byla polština pro samouky. Tak jsem se pustil do prvních 20 stránek a jak se ukázalo později, tak to stačilo. Takže to byla moje cesta, rychlá, řekl bych, osudová, nekompromisní k polonistice pražské a ke studiu pětiletému a potom k 22 letům vlastně existence jako, vy, jako vykládajícího, přednášejícího polskou, dějiny polské literatury, úvod do, dějiny, úvod do teorie a praxe překladu a potom dokonce i slovanských literatur. To byla moje cesta, která se teda naplnila těmi 26 lety potom. Já jsem se do kandidatury věd jak si v časech normalizačních příliš nehrnul, protože pan docent Bartoš, o kterém se za chviličku taky zmíním, byl mým vynikajícím učitelem, ale měl omezená práva. Nesměl mi dělat školitele. Takže se mi nabízeli školitelé, o nich jsem věděl, že témata, která by vybrali, tak by mě v Polsku jednoznačně zdiskreditovala. Tak jsem to nechal být a pustil jsem se do dizertace kandidátské nebo PhD práce až vlastně v prvním desetiletí třetího tisíciletí, kdy jsem tedy vyhotovil tuhleto publikaci, jak už jsem říkal, hrdina a antihrdina ve státním zájmu s podtitulem K typologii a etice literárních hrdinů období polského baroka. Byla to e, úžasná práce, e, publikace byla vydána dokonce tiskem, obhájil jsem, e, tam mě potěšilo, že v té komisi, aniž by teda mi nějakým způsobem, jsem tam měl protekci, tak tam seděli dokonce mý žáci, kteří mě zkoušeli no, pra, pracovat v tandemu a aby vás zkoušeli žáci vlastní no, po letech, to jsou úžasné pocity, já se přiznám, to jsem se tetelil blahem. <hým> Samozřejmě, že teda, jak říkám, vyšlo to ku jedné, ale byla to úžasný zážitek. Nesmím zapomenout na dějiny, dějiny Polska, Marceliho Kosmana. Dostal jsem tu nabídku na začátku, na začátku vlastně té dráhy už na zdravotně sociální fakulty s Karolína, protože tam jsem publikoval ta skripta nebo ty publikace, ty učebnice. Dostal jsem nabídku, dostal jsem první ukázku textu, na které jsem pracoval, ale zjistilo se, že pan profesor Kosman pracuje na, pokračování, takže vlastně celý text těch, jak si v té tištěné podobě, to vyšlo na 470 stran, tuším, v originále, v rukopise, no to bylo minimálně dvakrát tolik. odevzdali mi ji někdy v roce 2008-2009, tak jsem 10 měsíců dotvářel dějiny Polska pana profesora Kosmana s tím, že jsem si vymínil, že nejsa historikem e, přeložím, ale chci, aby někdo po mně nějaký, nějaký historik erudovaný nebo historici erudovaní, aby se podívali a opravili případné, případné odchylky od úzu, který v historické branži historiků samozřejmě fungoval. No tak e, tahle ta publikace vyšla a asi před, v roce 2011 a asi před dvěma lety jsem se dozvěděl, a byl jsem požádán o souhlas k tomu, aby bylo vydáno druhé nezměněné vydání. Takže myslím, že tahle, ta, tahle, ty polské dějiny pro Čechy, pan profesor Kosman je psal speciálně pro českou společnost, sehráli svou úlohu a myslím si, že v, v, v historických kruzích jsou asi docela zajímavou publikací a žádanou. Byl jsem spolupracovníkem Polského informačního a kulturního střediska, kde jsem připravoval autorské večery. To mi zůstalo i potom právě kontakt s těmi osobnostmi, jako byl Stanislav Srokovský, kterému jsme s autodidaktem Františkem Bělaševským vydali v roce 89 v Odeonu v řadě Malé světové prózy výbor povídek, který jsme nazvali krycím způsobem zrození Lazara, jsou tam povídky jeho, on byl jak prozaik, tak byl známý jako básník, jako překladatel. Takže Stanislava Sro... večer Stanislava Srokovského, který jsem připravoval pro Polské informační a kulturní středisko, byl pro mě nezapomenutelný, stejně jako třeba večer s Eustachem Rilským. To, byla... to byl objev 80. let. Jeho novela Stankyvič byla. Byla velice ceněná. No a samozřejmě jsem tam pomáhal i s překladem určitých textů do jiných, do jiných autorských večerů. Na závěr bych mohl říci, že to bylo 26 krásných let parafrázuji, že manželkou Vladislava Vančury, ta taky prožila 26 krásných let, ale jiným způsobem. 26 krásných let, kdy jsem se seznámil s etnikem. Naši, s našimi sousedy, kteří jsou nám, ač si to někdo nechce připustit a spíše hledá nedostatky, tak jsou nám velmi blízcí. Faktem je, že ty nedostatky možná vznikly na základě relací dvou kronikářů, Gala Anonyma ve 12. století a českého kosmy, kdy se tam píše o náprotivném etniku, čili kosma spíše o Polácích a Gala Anonymu spíše o Češi, že jsou lstiví, uskoční, zbabělí, chtiví majetku a že jediné, co nás zbližuje v tom 12. století, je víra a společný slovanský původ. Já si myslím, že od té doby vy třeba Vilém z Rožumberka a další se z pohled změnil. Já jsem byl rád a že jsem měl příležitost se seznámit s velkým množstvím vzácných lidí, jak už jsem říkal, buď zprostředkovaně nebo přímo. A Polsko mi, dá se říci, svým způsobem učarovalo. V té oblasti, ve které jsem se pohyboval, jsem nikdy, mohu říci, za ta léta nenarazil na člověka, který by se vyjádřil hanlivě. Všichni měli zájem. Když uvedu na číslech, tak u nás desítky studentů studovalo polonistiku v 80. a 90. letech, oni stovky. Napočítali jsme s kolegy 400 zájemců o bohemistiku. Takže myslím si, že určitě není čeho litovat a doufám, že i ti, kteří přišli po nás, budou mít podobné pocity.